Takže teďka se nacházíme u rozhledny, která stojí nad Lipčicema a jmenuje se Cihelka. Je z roku 2009 a Cihelka je to ze dvou důvodů. Jeden je, že dřevěná konstrukce vytváří tvar vazby cihel a druhá záležitost je ta, že v těchto místech nad Lipčicema se těžila hlína pro místní cihelnu. Tuto rozhlednu navrhlo ČVUT a jsou tady jména z nějakých asi zúčastněných po celé cestě nebo sponzorů. Jinak nacházíme se takto nad řekou Vltavou, která se tamhle takhle v dálce mrská. Sypeš mi hlínu normou na hlavu. No, teď jsi mi ji tam teď nasypala. A teďka tady vystupujeme. Jinak 9,7 metrů je, nebo 7,9 metrů bývá tady nahoře vlajka. A teď, jak určitě bylo slyšet, tak když někdo stojí nahoře a opucovává si tady chytře boty, tak těm lidem pod sebou přesně sype hlínu do hlavy, protože schodiště je točité. Jinak je tady několik bezdomoveckých doupat tady dole, jak je vidět. Ne jedno, ale nejméně dvě, tamhle ještě asi třetí. A tamhle pod náma potom jsou Lipčice.